Tak jo, lidičkové, máme 10:30 večer, stále 2. listopadu 2021 a dneska dokončíme kampaň Aliens Eradication. A samozřejmě, jelikož YouTube po mně agresivně a brutálně jde, je třeba na každém streamu teďka za začátku udělat obligátko, abyste se krom toho, že jste tady na Twitchi, stali Twitch subscriberem, dávali Twitch donaty, abych přežil tohle to další demonetizování agresivní a hlavně stát se českým Piky nebo americkým Patreonem s dárečkama, jako je 5+, 3D tisknutá placka s vlastním číslem, který dostanete vzadu laserovaný, anebo vlastní designovaný doktegy, což je od $10 nahoru. Placka je samozřejmě zahrnutá v oboji. Nerad to dělám, nebaví mě to lidem furt připomínat, ale YouTube mě už zase žene tímhle s tím směrem, který je nepřátelský vůči uživatelům a těm, co mu ve skutečnosti ty peníze vydělávají. Nebo je to Chinese Communist Party, těžko říct. Tak jo, let's nuke him from orbit, it's the only way to be sure. Takže vím, že z minulého, kdybych jsem šel na minimální had, a půjdem na minimální had, z minulého fightu si pamatuju, že kde byly ty problémy vlastně? Já zabili jsme tu královnu a sabotovali jsme žoldákům jejich loď a teď vlastně dotáhneme žoldáky. Je tady 320 nepřátel, 135 jako Zikoman! OK. Zajímavé z těch zpamatovat. Jestli hraju šachy, ty vole, naposled před 10 lety jsem hrál šachy. Pravidla ještě znám, jo? Jestli se ptáš konkrétně na tohle. Incoming. Tady po mě budou jako nabíhat raneři takhle, jo? OK, 239 zbývajících nábojů. Silně nehezký od nich. Vypnu tracker na chvilku. Och. Dáme party. Seriously ne. Víte, kdy mě naposled extrémně bavili šachy? Párkrát to tady zaznělo jméno té hříčky. Battle Chess 3000. Animovaný šachy. Glorious. Byl by třeba duel s Fixem. Wow, tak to by byl strašný cringe. Já, co jsem to zapomněl, a Fix to pravděpodobně ani pravidla nezná. To je v Plzni se na šachy. Nikdo nehrál. No to mi chybělo tohleto, ty vole. Baráž půzních nábojů a stejně je nezastavím. Papírus. Fix pravidla zná, Koťas říká, že Fix pravidla zná, okej. Okay. Funny that. Ale co to je a na co to tak je? Je zde a jdeme na to. Welcome, comrade, you are saving the production. Salut, Klingon. Díky těmhle stem lidem tohle to můžu používat, protože jestli Barty, že ho neznáte, tak on je vždycky takový sneaky a před začátkem streamu přihodí nějaký prašule. Teďka evidentně přišel až teď. A efektivně, jak vidíte, běžící lineu Barty, že je doslova top one donor na Dark produkci, to je Alien. Začínají docházet na háboje. Začínají docházet na háboje. Jednou jste hráli šachy proti First Cavalry. A kolik jste museli hrát dát hlav dohromady? Tak to už je 13 kg do začátku. Cool, I guess. Pum. Tak, nechám ten shotgun na tom burst modu, protože fixová hlava se smažila. A smažila. A smažila. Kamcak, pirydi! Tady bude hodně zakempených zínou. Stal jsem myslel, že tady budu dotávat žoldáky. Tím tady likviduju the greens. Kontakt přijdi. Běžec. Vole. A štěstí nevydrží nic. Že tady stačí i pistole. Musím šetřit půzdní pušku na větší encount. Ta Vejland Jutani full auto pistole má svoji sílu, co si budem povídat. A ah, tady jste, hajzli. Nevážně, který developer to udělá tak, že za roh za dveře, kde se schováte před Zinos, vám prdne vajco. To je dick move, bra. Nemůžete dávat za každý roh
podělaný, co to bylo? Vajca. Jsou tady. Ježiš, oni střílejí i, OK. Bom. Kam tu, papa? Egg move, bro, egg move. Doufám, že tady nebylo jako v Alien Trilogy ty neviditelný zdi. Jasně, za rohem vždycky. Check those corners! Úzdní půška a jsme naplnu. A oh, to je tak štědrý, každý je plný 95-kový zásobník. It's beautiful. Ano, krátký kontrolovaný dávky. A mě nesociální. Nechceme budovat slabou společnost. Ty vole, jsem ho trefil! Fakt, tohle musí být zamerka nehratelný. Těžký chcípnout, když tě střelím. Ještě kontrolovat svoji šestou, tyjo. Switching to your pistol is always faster than reloading. Když ji nemáš prázdnou? Střecha. Další loď? Ne. Installation. Pulzní. Zásobník. Je to se dá vyskočit. Anyway. Pryč, pryč, pryč. Černý koridor. Aha. Ještě někdo? Čím pro ten extra mag? Tak 495 run. Time to kill some Xenos, boys. Zinou, dospělej. Na mý šesti? To bude nad nebo pod. I hope! Člong. Tak, vychladni. Zase zásah, vole, ale ne... Ne, tohle je stupid. Přijdu o svoje HPčka jenom tím, jak to nepřiznává zásahy. A že jim fakt stačí jenom malý burst. No proč jako jenom co to... Kaborci! Jseš na to trošku vysoký? Ty vole, tracker. Tak pojď zmrde. Body shot až headshot. Musíme šetřit náboje. A nebo? Gas. Tracker čistý. Uhu. Dobrý, vyřešeno, 75 zdraví. Ale borci, vy jste ještě tady. Jo. 58, ty vole, jde to pomaloučku, tenhle výlek. Shotgun. To změní tu senzitivitu při tom zamíření, auč. To bylo ho to? Nope.
Teď ho to zabilo. Tak, můžu dolů, hro. Mám 35 ran do smartgunu, jak tak koukám, chtělo by to troml. Přehodíme na standardní pohled. Běžička! A jsme dlouho nepoužili, co? Joj. To vidíš. A co? Tohle se nezdá. Ve starém Římě hářeli špatný guvernéry lvům, měli bychom je následovat. I'm the beast, not gonna lie. Pálivo, do flameboje. Here comes flameboy. Asi jsem si zničil skákací plochu, co? Ne. Powerloader, nebudeme využívat zatím. Jestli vůbec. Tohle bude challenging jump, ale když to bonknu o ten powerloader, tak by to mohlo jít. A jep! Ne? Dobrý, jedna beda mi teď zůstala. Další turetus maximus, taky tady ho nemítnem rovnou. For security reasons. Každý by měl mít svoji EDC věžičku. Ale, Zino mě chtěl připravit from 6 o'clocky. Pocket smart gun, jo, pocket smart gun je cool. Is that a smart gun in your pocket or are you just happy to see me? Bloody Xenos. Tak. V šachtách. The goddamn walls! OK. Čísta. Ale tady někdo panzerkomander? Nebo tam tu panzergenerála, ne? Panzerkomander, když mluvíš o retrohrách. Nebo Codename Panzers, ale to bylo kinda terrible. A to tady taky bavili lepší. Bylo to postavené na hře Swine a proto to nesedilo na druhou světovou moci, když tam byla pěchota, ale ty jejich zbraně, takový bloky dřeva, co tahali. Okej. Okay. Ale je úplně malý level. Ale připomíná mi AVPčko dvojku. To je vždycky fajn. Kurva, ale vy ale sežerete náboju, vy parchanti morfoidní. Si ve Stellaris může člověk jako biozbraň vytvořit Xenomorph Army, teď jsem si vzpomněl, aha. Já tohle něco, och, to dělá. Piu, piu. Explosion. Je, hele, kdo pak tam byl schovaný? Jsou varioři, co? Jsou nějaký velký. To nebyly drony. To nebyly uživatelé Twitteru, to už byli Kriegsmani. Kudlik. Ah. Ta-ta-ta-ta. Aj co? Granáty pro všechny. Ten krch vydává zas. Na dva týdny byl úplně v pohodě a teď už zase cítím, že ho musím furt přehazovat. Jo, tam je něco velmi zajímavého za tou síť, za tím plůtkem. Kontakty lidi! Loaded. Člověk musí být neustále na štopkách. Na štopkách! Co, už se blíží další Stellaris DLCčko. Oh god. Kontakt na 12. Šachta. Clear the area first. Jo, tohle je exit, OK. Dar. Oni jdu na mě! Ty vole, víc jich. My two world wars, bastards! My space wars. To budou rybolidi, aquatic species. Au. Oh, hello. Je tohle secret?
Prej ne. No. Kopit. Tak a tamhle asi chci, co? Dar. Aqua thick. To vyzlili pro lidi, ty vole, fakt, že je tady jenom 200 lidí. Fakt ty lidi si řekli, seru na tebe, vole, jdeš si hrát něco zábavného na rozdíl od depresi, jak chci deprese, vole, 200 lidí takhle odešlo. Miau. Samozřejmě zítra je stávací den, ale víte, jak to vypadá. Já mám dokud... Já se musím brát... Ape suit, jo. Dobře no. Ach, to byl dobrý crunch. Schválně si ví. World War 2 USMC Raider samopál se s klopkou. M51 Rising. M50? M50 nebo M51? Nevím přesně modelový označení. Hra, mimochodem queer featurovaný v Medal of Honor Pacific Assault. M50 pevná, M50 bez klopka. Stejný kvér, stejně špatný kvér. Lidi baví, když se něčím psychicky. Evidentně baví dostávat mrskání, no proto máme stát, jaký máme. Oni doslova volej utrpení, oni jsou dobrovolní sebemrskači naše lidstvo. Bastardi, já nechci žít v jejich společnosti. Kdyby se mi ty jamky s vajíčkama, ty vole, to je taky nápad level designera. Každopádně kudy dál, když musím jako udělat clear the area first. No, podle statistiky je tady ještě tuna. Jdi do hejzlu. A jde se dál. Prokopius našel na nejlepší část, Happy Prokopius, jakou nejlepší část. Slyším to křupání v tom krku, ech. Je tam za rohem hajzl. Pojď. Čuráček má nejvíc. Ty vole, to je prostě sračkoidní sračka sračkovitá. Ty hitboxy jsou no nejde jeden pixel uprostřed, ty vole. Ten random rozpal v rokovnici taky není. Hej! Šel jsem vás osvobodit, nekleďte odpor. Jít! Oh. Civil. Druhej blbej civil. Heels for the feels. Shotgun nic, pistole nic moc, pulse rifle. No tyhle taky pod zásobit. Takže je flame time, flame time. I'm warning. Jdi si varovat svoji mámu. Tak tam budem potom muset se zalíst. Prolezání šachet je tady zbytečně frekventní, mi přijde. Incoming. Čit. Tak, krej mě. A tamhle půjdou. Novou nádržku a jdeme to tady dočistit. Sedí mě tu mák, bliď. Jako vážně? Vážně? Wow, hello. Ježičko, už neděláš svoji práci, to jsou varioři, ty vody jsou přerostlí. Friendly fire! Burst, no nemůžu burst, tady se. Jdeš prdel? Přímo tady na mě, ne? Ole!
OK, reinforcements. Co je kurva s tohle? Ty vole, všech všude kyselina. A to tady schovám. Cause I'm a little bitch. F6. To red stop. Asi tak, no. The turrets did not stop. They ran out of ammo. Tamhle je šašek. Ty vole, došli jetlice, no tak. Já jsem z jetlice. I am the flare! Nic se nerozsvítilo, okej. Kontakt! Xenoboys! Xenomorph threat detected. Threat subdued. Oh, is this Hnízdo? Olové, pryč, bude bouch, vybouchne to! Stále do zavímavých čísel. Šetřit věžičky, šetřit, šetřit. Pulze granáte. Kontakt vlevo, 3 kontakty vlevo. Milion kontaktů vlevo. To turtle boys. Tady turtlí tež, šmejdi. Opravdu hodně, co? No, I'll get you! No! Nařčení ze zločinu neberu. Au, mají tam turret, mají tam turret. 6 HPček, dobrý, tak to ani ukládat nebudu. Dobrý, můžu to uložit, byl tady jeden health pack. Co vím, 16% a mají ID-ík. No. Je tam. Fuck off. Ty vole, tahle hra má na rozdíl od moderních stříleček momentum. Tady by se mohl inspirovat. Enlisted. Ne, nefunguje to tak, když máš tlačítko, že okamžitě běží maximální rychlostí. Takhle lidská anatomie nefunguje. Plop! Hrozný ty vole. Vystřelí instantně jenom co vás uvidí. Respektive to vidění je zájemný. Hápečka, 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 joink. OK, run! Já chcípnu na skurvenýho žoldáka. Ne, zabije mě chestburster, tak to je hodně unikátní. Ty vole, to je trapnost. Je celý znova. Tenhle, ne, ty turety si měli odpustit, jsou úplně game-breaking. Je to, že se na ní nemůžu ani fyzicky podívat a instantně jsem mrtvý, je totální krávotvornost. Ten health pack ty zmrde. Vysvícená světlice. Ten použije L šachto. Která vede k... To je velký medpack. Velký medpack.
Lemro. Aha. Mám furt armor v prdeli, teď bych se nejradši vrátil pro ten ape suit, ale nechci tady být díl než musím. A co tady místo vlastně? To je viditelnost. Tohle vypadá jako místo, kde by drželi holdout, takže... Do furt se nechá inspirovat a nadnesem věžičku. To je perfektně zacálovaný, tomu úplně nevěřím. Kontakt. Tamhle. Žoldák za rohem. No tam je ta turret. Takže na to půjdu stejnou metodu jako předtím. Ta da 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 da. Řešeno, quick save. Tak! Tady spávnou out of thin air. Aj. APčka by nějaký byly, hro. Neposírej mě. Vedle. To je špatný, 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 ještě horší. A, ale tohle by mohlo výst. Zásoba munice je super. Úžasný, co? Když zabiju Fizzagra v rohu. Jsem sedle stekla. Eziskote. Mrdat kyselinu do hlavy. Mrdat kyselinu do hlavy. Mrdat kyselinu do hlavy. Tak. Literally na tohle brokovnice nestačí. Co to je za useless trash? Jebat pistole forever. Granát. Přes mrde. Já budu nasranej dneska. Já si volím bejt nasranej, protože je nám zakázáno žít, tak. Jechte do píči třeba! To by bylo po nábojích. Skoro úplně do všeho.
ty jsou bullshit. Tady furt pípa za šaška. Asi hit. Nevím. Mám světlice. Literally chcípnu na kyselinu zase, ty vole. A ještě jsem tady zavřený s nima, výborně. Love it! Deset armoru, 5 HPček, ty vole. To je... Jedno HPčko, 0 armor. Jo, literally glass cannon. Well. Fuck it, já to uložím. Já mám v piči. Jako main save. Schválně. See what happens! Začínám, aby si uprdla někde věžička a končím. Uprdlo cokoliv, literally stačí kapička kyseliny a jsem dead. A samozřejmě hitboxy mapy, the best thing ever devised. HPček, neber mi je! Já teď jsem aktivoval asi 3 miliony facehuggerů, co? Jop! Prdele! Misklik jako sviň! Kudy to bylo, tudyma. Ach jo! Tak to spíš ne, hero, to jsem byl dost daleko od toho. Ach jo. Full of bullshit. No, pozor, oni jsou i tady nahoře. Sráči malej. No pojď. Ne. Tak tam je jeden hugger. Dobrý, a už jsme zase. Lovaj co. Jo, je. Grenade resistant facehugger. Facehugger do každý rodiny. Kyselina, to je jako bullshit. To je světlo, doufám, jo. Otvírá secret. Tohle. The brana is open, ty vole, and the Xenos are coming. Ty vole, ale jako kdyby to třeba házelo kam chci. Do papeže.
A jo. Gronč. Hlavně, že máme světlo. Vole, ta pulzní puška potřebuje buff na damage. Jo, ne, on je ten... Ten damage spíš nerflej kvůli obtížnosti. Takže to miluju na nastavení obtížnosti, když vám to arbitrárně snižuje efektivitu zbraní, které by byly viabilnější v dané situaci. Kurva, střílím tím 10mm cartridge, to by se mohlo trochu pochlapit ten kvér. Už dochází zase všechno. A to jsem teď... Aha. Okej. Okay. Na chvilku autofamo. Ani klíč jako nic, jo. Jsem tady nebo ne, přijde mi, že jo, zdá se mi, že ne. Tak. Fuck you. Tak, co schovávali vajca, fejza gražilýho. Dále. Tak pojďte. Ale čím? Čím? Na! Na chvilku budu muset jít na kombatnu už opravdu. Aha. To je všechno, jo? Tohle. Tak já jsem na druhé straně toho plotu. Good! Opravdu potřeboval tohleto. Jesus Christ. Je tohle. Bordel. Ale tady je začátek, takže už jsem tady byl, fucking hell. 5 kolonistů, 12 žoldáků. 100 alienů, fajn. Mám 3 kombat drony, kdyby náhodou přituhovalo, no. Jediná věc, která v sobě má náboje. Tady nahoře najdu. Roky! Kolik? Pár. Tam bych chtěl vybrat zásoby. Can I like, you know, get some supplies? Oj, korporátku. Ah, můj mi to otevřou. Please. Danke. Load up team 1. Team 1. Že team 2 mám předpoklad, že taky jako solo operativec. Takže co máme? Broky. To celý zásobí do pistole. Nic, nic. Dobře, jihad mode. Prostě satchel chargem se na to prostě. Allahu akbar. I'll fucking do it again. Tak vstupujeme zpět do této budovy. Protože si myslíme, že jsme neukradli všechno, co šlo ukrást. A mě health packy. Joink. A tamhle bych se rád dostal. Storage room 1. How do I get to storage room? By se to fakt jako hodilo. Je tam ape suit. Pro který si teda můžu dojít tý předchozí lokaci, kterou stejně budu muset projít. Je tam nějaký triček, nějaký buton. Nějaký vchod. Jakoby tam mělo výjít tohle, ale... Ne, fuck it.
Tak. It's crawling time! On to bude možná tady doleva. Takhle, takhle. Ale z tohle nevyskočím. Tak nic. Save. Nahodit páteř. Nějak mi přerůstá. A creepy corridor crawly thingy. Rý. Tak, co můžeme ukrást tady? Jo, tohle místo. Tu. Já tohle, to je jenom zavíračka. No, it did not. Vidlice? A to je hozená. Už v tom prostředí socku i ty světlice. Ale co mi ušetří náboje je potenciálně power loader. Hlavně si s ním můžu svítit. Tak. Je tohle nějak? Toho vidím. That's right. Fuck all, mate. Tak a tady někde je ten ape suit. Tamhle. Yay, budu v použitelném stavu. Nechci power loader. Tak, takže to bylo tamhle. Joink. Ooo. To mě z toho bolí i rameno s tím. Napiču to. Hop. Today I met Paul. He was very nice. What's next, brothers? Ano, pupu joky budou s brand, s Let's Go brandem hodně vtipný. Budem říkat Joe Pupen. Excrementus. Je Duke Nukem, tak to je Joe Pupem. Ah, that's funny. Tady to je no-go zóna. Joe Pupendo. Count Raphael McShittington. Excremus Maximus. Oh. Tak a už se dostávám zpátky do combat zóny. Tady jsou neprozkoumaný články, tak jdem na to. Úžasný, miluju tu hru. Ne, fuck, pojď zbrde. Kuch, jeden zásah. Nehratelný, fucking unplayable, vole, 11 z 10 IGN, věš? Chybej. Dobrý, to znamená, že budou supplies do půzdní pušky. Světlo! Bruser! All colonists eliminated. Jsi ještě zmrde malej. Reloading! Last door open, check map. Výborně. Že smíme postupovat. Ale mission is not complete, ještě jsou mercenaries živí jako. To je... Smart gun pack! Jo, to je jenom 35 ran. Dá se použít, tak. Ale máme flemch. Nový model Warfare 2 League. Infinite seem to be redoubling their efforts behind the gunsmith. Jo, tu nuráží. Great magazine stocks, mozli ve se nahem. To je sice všechno hezký, ale když už jsem viděl ten jejich cursed gun customization ve Vanguardu, tak úplně nevím, jestli to chci v další hře. Jako jo, v moderně to dává daleko větší smysl, ale stejně. Nedokážu odvidět ty prokletý zbraně, co jsou ve Vanguardu, prostě nedokážu. To nebylo stvořeno pro lidský oči. Tak, je to
Tenhle ten jejich podělaný zákop máme vyčištěný. Byly tady nějaký... Hele. Kontakt! A je zase zácký. Já myslím, někam se dostávám. Hooray! Tady je ambush. Ty zmrde! To je jako to je ale dick move, hro. Penis move. Literally penis move. O, tamhle plodní puška. Gip. Gip, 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 gip. Nemůžu skákat, ne. Ty hajzle. Světlo! Dobře, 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 zmrde. Bude to osvítit celou tu halu. No, jo, to jenom zvedne. C350 Legend a 450 Bushmaster, lovecký náboje. Kdybyš si chtěl jako na medvídka. Já ty líky na single player nezděluj. Když se jim to povede, budu jedině rád. Single player Modern Warfare, Warfare nebyl špatný, jakože 2019-ky. Kdyby z toho vymazali Farah a kdyby ten generál, ne Harkov, jak se to jmenoval ten generál do prdele. No ale tak forgettable, že Barkov, ne Harkov. Tak byl strašně komický, jakože komický záporák, tak by to bylo daleko lepší. Ne General Shepard, to je Modern Warfare 2 2009. General Barcode, tak. Doslova. Tak, takže this way to the exit. I have nothing else to prove here, comrades. Let us continue the mission. Konec byl strašně mech a to, že zabili Alexe jenom protože řekl já skven, já se pro tebe obětuju, byl strašný feministický bullshit. Roman, let's go bowling. Ano, Joe měl bowel movements. Prezident Žeprt. Funny. Jde. Dobrý blíd, suka! Jo, a ještě jsou tady 4 mercenarios, jo? Já bych se na to podíval. Smart gun pásek. Dobijeme. Kolik říká hra, ještě nepřátel, zdaleka nejsme hotoví. Ještě 100 se jich tady někde schovává. Tak ten byl yeeted and deleted, chudák. Já si vylezu na zeď. Vylezeš. A už tady jsou nějaký tyhle... Nějaký klauni, co jako si chtějí popovídat se mnou, jo? Může bejt. A spíhnač nefunguje, nemůže bejt teda evidentně. To je problém. Aha. Co já vám to vysvětlím tímhle způsobem. Anyway. Prečo to neotvírá? To je přehled. Tak. Jo, příští jeden Forza. Ne. Jo, jak pro koho? Já nemám early access, já jsem tu hru nekoupil, že budu mít normální Game Pass verzi. Tohle otvírá něco důležitýho.
Otvírá to jenom na chvíli, já nevím, co to je. Tady bude nějaké puzzle. To hodit bezpečně, ty vole. Ed! Proze je vždycky fan korekt. Tohle tady je k ničemu. Tohle nedělá nic. Počkej, neotvírá to právě tohle? Už nefunguje ten čudel, já mám takový tušení, že tady se něco buglo. Jste tady nedělali hajzli takový bordel, tak bych slyšel, kde se co otvírá prostorovým zvukem. Rozdávě příští, no pro normální lidi, ale ty, co má, lidi, co si koupili exkluzivku, tak to mají v... 5. Teď jsem to slyšel. Že by to bylo tohle? Multispínač, ťažko. Nefunguje. Jaký fucker je tohleto? Já se obávám, že musím najít ještě ty 4 mercenarios. Než mě to pustí dál. Ale ne, ty budu pravděpodobně až tamhle někde. A co jsem prošvih, já nechci si dávat noclip. Tohle dělá něco, těžko, nikdy tohle nic nedělalo. Tohle je broken. Slyším, jak se něco otvírá, zavírá, ale... Já jsem vyhajzlač, až vás můžu dodělat. Prdeli, mi tady děláte bordel ve zvuku. Tam jídnu sečel, co to udělá. To jsou spiteři, proto nejdou blíž. No. Tak, můžeme poslouchat. Yeah, I don't get it. Bez šance, moje ucho skény to neberou. I got nothing. Vynechal jsem nějakou lokaci. Ne, fakt bych měl jít. Fakt bych měl jít na ten exit, no, podle hry. Ale tady mi to vyloženě říká, že potřebuji žlutej ký... Já jsem asi retarded, ale přehlídnul jsem buď žlutej klíč tady, nebo já nevím. Na mapě to ty hlavní dveře ukazuje jako žlutej klíč. A kde bych ho mohl přehlídnout, do prdele? Tudy ne. Tohle je asi pro syntetika, že jo? To je divný. Maze-like levels, no. Ještě jich tady někde přes 70, to je strašně divný. To je strašně divný, to je čudné. Já nevím,
kde byl ten final confrontation? Tady. To bylo jako jejich středisko řídící, tímhle jsem rozsvítil. Tady byla jenom tunel obránců. Nic. Já jsem to purgenul. To už taky nejde použít. To mě jenom odhalilo tohle. Ruky mě úplně netahají. Tady klíč není. A mě klíč by byl vidět. Každý level byl konzistentní s tím, že když bylo potřeba najít klíč, tak byl prostě fyzicky vidět a hráč si pro něj prostě došel. Jeden zásobní do půlní pušky nepotřebuju sebrat. Ne, tohle to je perfektní začištění. Nevidím problém. Někde jsou 4 žoldáci, ovšem, hra říká. A já myslím, že právě v té endlock, takže já to asi noclipnu, no. Protože tohle je právě, že je to broken. Jako hodinu na levelu necháte je chuj. To jako ne, to je jako těžce nine. No tohle se otevřelo, jo, ale tak... Teď mi to nikam nenavede tohle jako. Podivný. Cesta na Joke Skala je probádaná, no právě že ne. Kde byl ten? Supply. To mi vydalo velení. Výbušní barely, aby se hráč jítnul a... No to je začátek tohle sto. Já jsem teďka skočil na tu šikovnou brokovici, takže jsem si to mohl lootnout tady. Tohle je začátek, literally začátek. Tady jsem začal. Tady, jinými slovy, tady jsem skončil minulý stream. Předtím, než se tady začalo střílet. Já jako pro kontrolu dobrý, jako žádný merky navíc tady nejsou. To znamená, že jsem nevynechal enemies. A to je zase debilita toho level designu tady. Tohle je stejný směr. Jo, tohle víc level, myslíš tohle. Mě to někam pustí tady, pozor. Možná jo. A opravdu... tak to bude ono. Ty pič, to je hrozný level. Jeden merk. Dva. Tři. Čtyři. Ať si mi to dovolí zmáčknout ten čudel. Takže ještě tady někde je Stozinos. Exit open. Jo, tak literally ty vole jsem nezašel. Angry. Ale je to vina level designu, protože mi to řeklo, hej, exit je otevřený, můžeš jít. Tak jsem šel. Co na to hra? Na Cersei. Not cool. Not cool, bro. Proč to otevírají na dvě fáze, když existuje jenom jeden způsob, jak to mít otevřený? A řekněte, že ten plot už je zase zajeblý. No, teď už by mě nemělo nic zastavit, kromě těch potenciálních 100 dalších nepřátel, co tady má být. Bo kolik? No, 70. Tadá!
rozsvítit. Velký prostor. Konkurenční společnost jsem zničil. Jo. Big trouble. Jo, to bude ta stovka, co chybí, co? Takže co, smart gun time? Jo, druhá královna tady, dobře, no. Takže drony vpřed. Bude trošku unfair, a když říkám trošku, tak myslím absolutně. Okej. Okay. Pojď barelům svině. Mhm. Tak to bude fucking unplayable. Jo nic, tak se na to přichystáme. Tak jsem to přeskočil. Ty vole, tak tady zatvrdnu další 4 hodiny. Ty vole. Separátní save tady. Bal. Oni jdou zvenku, the bastards. Já tohle. Zabírá dveře, ok, nechci. A královna sama o sobě má speed ability, samozřejmě. Polikej ty svině. Co najdu tady, v týhle fázi? Vajco, vajco. Pojďte to, vole. 3, 2, 1, budu ho mít na ksichtu. Handlo. To power loader tady je pro optimální. To je armor, to je další facehugger. No, ale palivo do flameboje tady bylo. Which is good. Tak, ok. F6, protože to vypadá nadějně. Pulse time. Get knighted, bitch! No, to že vyžrala celý smart gun, ty vej, jsem ji zabíjel v tom, v té lodě. Eto!
Sure, hro, ještě nějaký další retardovaný překvapení. 6 hostiles zbývá. What? Hehe, funny number. Disco Trisco soundtrack. Když za tohle dostanu copyright, tak někomu uříznu koule. Tak co? Všechno je closed. Cannot go anywhere. Takže to už mám na svém kontě dvě královny? Does this seem normal to you? Drama disco. Dovolíte, já si zase rád rozsvítím, jo? Kontakt. Face. Takže co? Should I go here, or perhaps here? Should I take the power loader? Ne, tady je exit. Tak to je dick move jako svině, světlice a hned za... Tohle to bylo extrémně trapný, jak to po mně jítnuli. Blizzard co-leader Jen O'Neill odešel. The ride never ends. Bravo, no. Celou hodinu mi to zabralo. Nice. Entering. Reaktor catwalk. Jo, jdem to vyhodit do povětří, mi to úplně jasný, jde se do reaktoru. Kolik nepřátel tady? 355, úžasný. Já nechci. Proceed north, await further orders. Už není nutný vyhlazovat, jej. Jo, jdeme do generátora atmosféry, jdem to deletenout. Diablo 4 overage odložený. Nepsal to ještě nikdo. Nebude vyzvedávat náš bishop na konci. Hra si je plně vědomá tomu, kolik toho bude, že mi dává barely na sráči. To je to turbo face agram. Mňau. Fucking mňau. Tak, 3-6. Not great, not terrible. Au. Kill himself, jasně. I hate you. Jak pistole může být lepší na ledě než pulzní puška? Oh. It's simple. I do not know what I'm doing. Game developer probably. Ne! Chcípnu na kyselinu, chcípnu na kyselinu, chcípám na kyselinu. This is not safe, this is not fun. Oh my god, that's a lot of huggies. A už jdou, vole. Ty vole, detektor. Thank you.
Chápete to, ty vole, s tím plamenometrem? Ne, není plamen, ne. Ještě jeden zmrt. 8 HPček, ty vole. Všechno to je ze self damage, já musím tamhle pro ten. 28 kg z 360. Jesus. Budu sbírat HPčka jak lentilky tady v tomhle tom. No fuck. Easy now. Jo, za mnou jste odtejv, král. Monster closet se žoldákama, protože fuck you and fuck your game. Instakill. Krávo, já to začínám nenávidět. Ta obtížnost je úplně off the charts. A tohle bylo jak kill myself, když mi to doslova hodí do obliče, je ten barel výbušnej. Takový dick mode, ty vole. Mě neprobudit tamhle ty idioty. Další face debil. Jich jdou ráno do rachvoty. Čtvrtě na půlnoc, no. Twitch party se na Filiz dostanou custom flow remoc. Jo, dostal jsem e-mail od Twitche. Já nemám čas na vyrábění. Jo, to je smrt, když se toho dotknu. OK, hro. Krávo, to křupe, to křupe. Tak! Já nebudu používat prostě Riot boje. Doom the way it did, mám mimochodem dohraný na streamu někde. Tady měli ty vole pozorovatelnu pro 400 lidí. Tak, what's next? Pain. Hrozně rád bych ty barely používal k sebezvýhodnění, ale hra to má vymyšlený jinak. Prostě borci, pojďte všichni. Mě xenomorfové mi jako takový nevadí. Tam když si hráč dá pozor a dodržuje... Když se vám nespávnou dozad. Dodržuje vzdálenost, tak je to v pohodě. A pak přijde spitra. Co to je vzdálenost? Tak, teď mám rozhlednu já, hajzli. Tak. Co se zase bortí a slyším Zinos. Many Zinos. Where art thou? Tady. Jo, opatrně, jo? Yeetus deletus. Smart gun je prázdný. Tady bude spitr, protože se ke mně nepřibližuje. Zerg Hydralisk, what is fair boy? Come back.
Cože hro, zase smím mít zdravý chvíli. Jdi ode mě. Což taky to byl nějaký nehořlavej hajzl. Turetus! Joink. Co, spustil to skript, kdy na mě vyběhne 30 tisíc nich? Co? Ne? Dva tomu věřím. Explosius. Beep. Oh god! Okej, kde si udělám bottleneck? Je čas! Dělal kyzelé napadá! Sráčové, hello! Aha. To už je hodně vertikální na můj mozek tohle. Nemůžu ani v pohodě přebít. Tak pojďte! Člověk ani nemá přehledy, všude jsou! Ale už jsem jich zabil šestinu. Tamhle je Spitoro. Jo. Já na ten barel nemířil, ale OK. A tady je ten hajzoplivník. To dostaneš prezent. To není konfirmnutej kill, ale podle zvuku rozhodil nožičky až o 2 kilometry daleko. Ještě tyhle ty hajzlíci. Pakaju! By bylo, abys mi neubral nějaký APčka, ty svině. Tady si nějaký naberu. Nabral bych si. Ať to dělá, co to dělá, otevřel jsem. Co tam stojí ten Zinon jenom? Hey, how you doing? We cool. O, oh, granáten. Zorino Rifelino. No a to je tutu? Ne, tam tu. Dead. A se rovnou vezmu tady magazín. Já budu muset dělat vůšu kata. Šur, bojo! Už na mě posílají své vlastní kombat týmy. Jsi pro další zásobníky. Ještě, ale nemá nic jenom počítat tohleto. Tak. Interiérus Dominus Maximus. Wow, what up? Jsem nepočítal úplně. Kdyby vás nestali, nesrali dost. Underwater facehuggers! X-kem nahoru.
scéna z Resurrection za 3. Dobrý. Naštěstí voda je zpomaluje. Tohle je to rozmístění těch nepřátelů, jenom křičí o developerovi, jaký je čurák. Ještě tady určitě bude někde v nadechovadlu. Vajco, protože God is dead. Ty vole! Pak ty vole. Tohle je to nadechovadlo, o kterém jsem mluvil. Of course that. Děláte prdel ze mě, ne? Kdo? Fucking kdo? Kdo je za tohle zodpovědný? Pálí, toto pálí. Trej! Jo, ty jsi tady chyběl, viď? To byl ten damage za 10 teďka, co jsem dostal. Extraction inconvenient, proceed north. Ale tahle situace je těžce inconvenient. Ty vole, co je tohle za místo a proč mi to dalo věž? Dobře, hro, I'll bite. Má být jako specimen, jo? Fuck off. Proceed north, no. Oj. Můžu se otvírat nebo ne? Jo, aha! To mi to nebo mě Vejlent Jutany posadá, pošle mě do hnízda udělat nějaký šílený bugalů. Já už to tak vypadá. Zabila mě vlastní věž, ty vole. To už paroduje samo sebe, ty prusery. Bratů z beden. Dobře. Je ta věž tady měla opodstatnění. Já jde se do hnízda. Kde jsou moje drony? Tak. Come, drone boys. Runneri in my face. Do hajzlu. Jdete do hajzlu. Circle of fire, ow, friendly fire. Not this kind of fire. Co? To bylo. Někdo skočil moc vysoko. Tak 3, 2, 1, facehugger. Kvapivě ne. Takže jsou vše autistický ty raneři, ty vole, v té rychlosti. Many grenades.
El Fuego. El HP. Takhle El Armor. No, no. Samozřejmě za rohem dejte vajco. Klasik. Jsou upravený důmařský sprajty na kokonování, kokonování. Tebe drony vynechali proč? Jo, došly jim baterky. Nice! Aha. Tady jsem trošičku over my head. A za chvilku budu mít půlku vystřílenou. Vypálenou, chcete-li. Je secret? Ne. Pochází palivo, kapitán? Se odehrává nějaký bugalu, takže udělám hup. Už takhle. Yes, the why, papa? I can still hear the screams, papa. Potenciální exit. Jo, úžasný, úžasný, hoď mi je přímo na hlavu, hro. A to jsem se zasek, to neuznávám. Ale jestli na ně můžu nějak reagovat zavčasu. Doslova ne. Hej. Ne. Takže to spawne. Au. No, začíná... Ten penis faktor toho level designu začíná být velmi nepříjemný. Žlutý kliček. A, kde? Gun of shots. Je na řadě. Jsem říkal, že nebyl... Wow, co to bylo za jump, tohle do prdele. Tady airdropuju jak 101. ale nad Normandii. Milion těle těch... Dickheadi. Píp, píp, píp. Big peep. Obliče. Sačelino, chargerino. Ne? Bože, my jsou tady fakt faceové. Oh no. Zase tracker plnej spawnu těch Xenos. Je to taky žrát ty skurvený merky, ty vole. Au! Mě zabijí ty vole na dálku, protože nejsou slyšet gunshoty tady. Ty vole, to je level, ty pít.
To není možný. Těch signálů je stejně zbytečně hodně. Já bych jde to byli zpátky. No! A z nějakého důvodu jsem jel Argus Monitor Halloween Special, na to ti seru. Tím Halloween Special. Já tady prožívám Halloween Special do prdele. Mám HPčka, mám armor. Zbytečně hodně nábojů. Slova se přesouvám po milimetrech. Blueprint, blueprint, blueprint. Zásoby všeho, co potřebuju. Big save. Jo, to chce big dick save. Ty zumělý hmuty. Kdy jsem přišel, yes. Dishwasher, yes. Co krok to safe? No, jak jinak to mám taky dělat, že jo? Alien Strange Warfare. What's the price of a centimeter? Ale mám 5 světlic. To nebo tam mají turet. Mám jestli turet a byl tam další smraďoch. Zásobníčky, joink. I'll get you! No! A to se napiju. To je posledních 135 lojálních Dark Troopers v chatu. A co chatu, co plánujete tento den, když už máme půl noc 4 hodiny? 4 minuty? Čili vítejte v 3. listopadu 2021. Vypravte se, že vláda udělá zase nějakou cringe věc. Granátů, jo. Dneska noční do 7 do rána, uf. Obě na dva do Prahy, celý den se netěšit. Bleh. Já to slyším. Vole. Tady nabírám killy z lidí hlavně. Dostal nějaký krytý zóny, ne? Střílej podle hlada hlada. Hlada nemám. Jídlo bylo dobrý. Veselní škola jako vždycky. Jo, vampirák jde klasiku, že jo. Jeden bomby. Byl za rohem schovaný, že jo.
Poor boy. Ty mám full pistoli. Let's do daka. Small daka. Grimly dělá prezentaci o střelných zbraních. Cool. Wow, au. To bylo. Turret. Destroyer of fun, remover of game. Je tady někde. Já přesně tady. Napíšu bakarům, vyžití výbušním u pečeru. Noise! Fox má za 3 hodky práci v Olmiku, jo? Ojojoj! Olmec. Jestli pak máš poctivě zlídnutý ten první díl tohohle, který pravděpodobně vydám. Vypadá to, že tam uvolnili monetizaci. YouTube přišel mi mail o zmonetizování videa na streamovacím kanále. Protože na hlavně mě ve skladu teďka nemám. There's no more content. I do not have content. I need more content. I'm making content right now. No, se úplně povedlo, no. Dobře. Oh, explosions. Magazínum. Larum, ale já bych chtěl... Jedno. Je šance, že se mi vrátí poznáček. Za 90 dní, 3 měsíce je penální lhuta. Trestná lavice na 3 měsíce. Na nový pokus od značku. Čili nesmí mi do té doby padnout žádný video jako demonetizovaný, jinak se lhuta obnovuje na dalších 90 dní od na 90 dní, konstantních 90 dní musí mít absolutně čistý všechno monetizovaný. Nepičuje na co? Je to chuj. Crný vajce. Oh, mají tam další Destroyer of Fun. Chargerino! Debil! Když po dobu těch 90 dní nevydám žádný video. Jo, samozřejmě, tak respektive nevydáš. Nesmím nic uploadnout, protože to se stahuje hlavně na uploady, že jo? Proč se dostávám zbytečný drama? Oh, fuck. Guys, I think we're fucked. Ty krávo, okay. Panik. Infestation! A zabil mě 6 vrstev, protože jsou přeboostovaný. To mě zajímalo, jak tohle mám odehrát, ty vole. To je zase ta další stovka ke konci, tady je konec levelu, ne? Nešahat na kartu, vyčistit nejdřív. Jau. Granát! Oni spustili... Oh fuck. Nešahat na kartu. Způsob přežití... Nevidím! Ty vole, to je takový sráčování. Já na to mrdám, já jdu odsaď, vole. Táhni do píči, civile. Nebudu to dělat. Takže někoho od foku pečer výbušně, kdybych komu si mohl spojil. I do not know, no. Někoho, kdo dělá vyloženě pyro? No, jenom od AČRka. Od pečer fuck me.
upřímně, znám jenom jednoho člověka, co má F-kový zbroják a ten, s tím jsem se nebavil už hodně dlouho a bavit nehodlám. He's a bit... je trošku kuku. Ty vole, jak tam udělat ten skurvený last stand? To je... jako... padlý na hlavu na tomhle levelu. Neprovajdu ani turret hráčovi. Run and gun taky úplně nejde, když všude jsou idioti s puškou. Mě střílí, který zmrt to byl? Ale tady se zabarikádoval by úplně nebylo věc. To legnout k bráně těžko, ty vole, těžko, těžko. Kreš. Nabízíte tady Flammenwerfer? Marga náboje a turret. OK, někam dostáváme. Kdyby tady byl deployable shield, který bych mohl zabarikádovat tenhle ten ingestion point. Mluvím o tom, že hra nikdy hráčovi nenabídne armor po celém tomhle tom debilním levelu. A boty se nepočítají, to jsou random dropy. Kolik jich na mě přijde? 130, ty vole. It's beautiful. Akorát, že vůbec. Jo. Aha! Když se otevře brána! Freedom! Oh, fuck off, dobře, to není úplně freedom. Definitivně není freedom. No! Takže ty vole. Na čem ujíždějí developři do prdele? Je nikde se zakopat. Doslova není kde se zakopat. Chce vymyslet nějaký cheese na to, to mě teda fakt drásá. Tohle se otevře a hnedka průser teda. Si to vyfajtit v tomhle koridoru? Ne, tady budou spiteři. Fakt nedává žádný možnosti. Znám jako PMJčka, znám prvosledňáky, že jo? Psovody. Jestli už je u psovodu, znám cizineckou, že jo, ale... jako já tady... Nemůžu být middleman u těch službiček, jako. Tak, jedem. Run! I am Sinistar! Run! Fuck! Drop! Tady schovám, třeba mě nenak... Vytrhle mě pochčí kyselinou věž, dobře. To switchovat strany.
Reloading! Ty vole, ten reload je moc dlouhej. Jakože hraju Wayland Yutani, Corporate Agent, Duke Nukem. OK. Myslím, že hlavní brand útoku je ještě jich je 100. OK, jo, to vypadá toho, podle toho, co vím na motion trackeru. Barster. Já to řekl, že je dobrý time to fuck. Oh fuck. OK, našli jsme jejich hlavní žílu. Go. Folk. Tohle se otevřelo. Jo ne, tudy přišli. OK, trošku standování. F6, fuck it. Ah, we'll do it live! Reloading. Ať na vás vidím, hajzlové. Franku, kolik jich asi zbylo? 70. Teď jsem jich zabil jenom 30. BB. Za chvilku. Another wave inbound. Demonic presence detected. Tady skočím pro HPčka, ty zmrde zelené. Pojď skoč do ty kyseliny brouku, to je prostě ideál. Ammo. Nechal jsi tam něco, Johnny? Jen mrtvoli. Vypadá to, že ta vlna byla successfully destroyed. Ah, ty vole. I need to hit the dojo. The dojo has many secrets and many truths. 28 posledních lojálních Tark Troopers. Trošku ammo. For good measure. Jdem otevřít žlutý vrata, ty vole. Tohle bylo much cringe. Very bad. Evil. Skoč to, ty. Takhle. Into the motherland, the German army mart. Absolutní debílci. A ne úplně málo jich tam je. Skoro mrtvej, výborně hro, díky. Díky ti. I need help. Dobrý, už jich je tady jenom 53. Rozsvědčeli! Oni ma tu fragují! Halp.
chlapečko, zmrde! This game is evil. To je smart gun, dávaj bliet! Náboje do toho vezmu smart gun, ne? Are you mocking me, game? No. Granátum. Zlej! Ježiš, cheat turret je tam. Ty vole, ta ale 100% to nejde! Tak strašně špatně udělaný ty věže. Overpowered nebyly ani v AVPčku. Navíc bylo slyšet, jak klikaj. Dead? For some reason. Jo, pozor, no to sem spawnuje novou. To je píčovina. Ty vole, to je špatně, všechno špatně tohle. Takhle se levely nedesignujou. Slova nebezpečí, kterým hráč nemůže čelit, to není gameplay. Tohle mi stežil, jako z čeho jsou modely z Alien Trilogy. Taky. Supplies pro Turfulda konečně. Další turret. Teď kde? Jsou tam. Ne, ta věž ještě funguje. Zabij mě. Tyhle fakt. Na milisekund stačí, aby člověka viděla instantně mrtvej. To je kravinotvorný. Čel jsem ji. Jo. Ty vole. Mi trhá péro, fakt. Super secret red card! Byly ty červené dveře. Ty vždycky vedou k něčemu tamhle. Schválně, co mají červené dveře za secret? Jsem podvybavený, podvyživený a pod zdravím, takže doufám, že tam bude něco úplně amazing. Že tady stejně jenom pár nepřátel. No to je tady teda vlevo. Ne. Tamhle jsou až červený dveře. Ech. Tam
Ne. Ty vole. A s mýma očima hledej červený dveře na téhle mapě. Pis. Ale narazil jsem jen na ně, ty vole, během scoutingu. Ne, on není možný scrollovat. Jediná červená věc je tady. Aj... Co? Really? To je točený Steel Range hint. Znamená se můžete začít Bolt Action Something. Spitter schovaný samozřejmě. Další bude bolt action. Something something click clack. Že by ty červené dveře byly tady v tom komplexu teda. Wow, seriously? Can't have shit in this fucking country. Ver červený dveře. Aspoň si zase nakradu věci tady v těch stanovištích. Například tadle. Und this storage room. Tak, pojď do mě, brácho. Smart gun. Všechny smart gun náboje. Běž, granát, palivo. Tečně. Lol satchel charge. Health boostery. Boost health booster. Rifle grenades. Garbage. Yes! A už mám jeden. Dobrý. Tak. Teď můžu jít mezi ty retardy. Plus rifle full. Enfield Craig Garbage. A na Mauser se zapomněl třeba. Co? Mauser nemám tady. Mauser neexistuje. Ja. Dobře, takže primary objective. Tak. Čekaj, s tím budu daleko rychleji zotovej, ty už to dělám 2 hodiny zase. To jsem v levelu 6. Tady jich je 8. Smilujte se nad Turfuldem. Tak, kde bude hostiles? Tady za rohem. Okay. Já tohle způsobilo ty facehuggery. Plný světlice, takže 12 je maximum. Granátu není nikdo. Fnet! Exit! Stand down team, lower your weapons, we are rerouting a support team to you, the mission parameter. Parametry mi se změnily, ah.
dramatizácia. Díky, s plamenometem a břežičkou. Brony HPC zač výrobat. 1994, blíjat. Vídeš, ty nějak jako hodně vyptáváš, trošičku vlezlý, ne? Co to je? Parametry mi se změní. Tady si pro mě tým 2. Jo! Tohle je tým 2. Jsem officially terminated. Zrada, kterou nikdo nečekal, to je granát. Curse your sudden but inevitable betrayal. A byli přidány k oficiálnímu počtu nepřátel, takže jsem měl jako feelovat, že... Ježiš, oni mají ty drony, fuck off, na to vám seru. Ano, není to tým, ale spíš armáda. Asi jsem příliš mocnej na to, abych zůstal naživu. He's a traitor! Tohle mohu chápat jako viditelnost nebo neviditelnost. Tady taky chyběl. Tady glitchuje atmosféra, soudruzi. Tohle nejde otevřít, takže musím zpátky dojebat mý not kolegy. We are Reactorus. Já by toho nebylo málo. Teď i nepřátelé budou. The Queens are gathering. Okay. Big Dick save. Bohra, calculators, remember? No, it is just thank you for your service. Nothing personal. Jo, jasně, žádný svědci. Co mě zabijí? Aha, dobře no. Jo, tohle, tak počkat vole, já to umím taky. Ne. Rápečka! Yes! F6, 11 APčkama. Woohoo, I feel alive! 370, že nepřátel v tomhle levelu jako vážně. The ride never ends. To moji boys, to jsou moji boys.
To jako hráčovi nedáte HPčka po těchto sračkách, co musí odolat, jako vážně. Pro. Hráč si může jít nasrat třeba. Rude. Čtyři turec. Tohle nebude propojený s filmovým univerzem nijak, nemyslím si. Ještě to mod. Tohle je doslova mod na Dooma. Využívající asetu z Alien Trilogy. Což je hra z roku 1996. To jmenuje to jediná věc, který mám dost. Chce cute, že mám 40 armor. Vůbec se mi nechce sem bez HPček. A mám pulzy granáty. Creep around each corner, terrified! Corpo boys, levý cyberpunk now. Ty vole, kolikže do toho smart gunu můžu mít? Yes. Granátomet je v těchto momentech velmi praktický. Jo, bot mám hodně no, můžu přezouvat celý regimenty. By bylo, aby tohle tady nebylo za rohem, hajzlové. My boys! No a tohle už je snad 100% šance, že za cornerem bude vajco, ne? Regular Zinos. Jinko, auk! To je bylo úplně na vteřinku. Jestli mi budete srát, položím věžičku. Vole. Trošičku over the top, ne? Místa, kam nemůžu vlíst já, hm? Nice. Modrej klíč spot. Výdrž taky není úplně cool. Na nejhorší místo, kde můžu bejt. Yo, what is this? What this? What this? Ty tě rád, vidíš.
Tady už mám moc turetu. Dobře. Já si vezmu jednu navíc. Jesus fucking Christ. A spadnul internet, výborně. No. Bylo dneska. Jo, totálně mrtvý to je. Jakože úplně, úplně? Ne, Twitch je mrtvej. Proč do prdele? No internet connection. Jo. Dobrý no. Ty vole, dnešek nemůže být lepší. No nic, tak budeme chvilku pokračovat v solo edici. Výborně. Team kill. Jste mi vy amatéři vysvětlit, proč jste mi schodili internet? Jo, prostě mi schodili internet. Normálka, jako by to už dneska nebylo jednou. Píčovina. Vole, mě to tak nebaví žít teďka. Piči! Welcome to the shutter. Ne, 0 km, to úplně hluchý internet, úplně mrtvý to je. Ty vole, mě už nic nebaví, mě už nic kurva nebaví. A už se to chytlo zase. Úžasné, ještě výpadky internetu tady budu mít. What is the problem, mother? Existence! Proč to funguje? Jistě jak dead? Konečně ne. Ne, tým, killuj mě! To je madness! Smažený mozek z toho. Ne, dead. To kdo zase zdechnul na co? Si je SACčka na originu mi jedou všechno. Jo. Nebo si nepamatuju, že bych měl nějaký problémy se spouštěním. A nemyslím, že jsem zkoušel úplně všechny jako tak, jak tam jsou vyskládaný, to myslím, že ne, ale mělo by to být bezproblémová funkce. Už se nemůže v klidu uložit. Je sice hezký, že z nich padá šťavnatej loot, ale do prdele. Terminator Future Shock další. Četři, 314 granátů je hafo, ale. No, další vlna, výborně. To co? To nebo tam je mezi nima. Ne, to byl Warrior, dobrý.
Co se, že tam je královna? Reloading. Goddamn walls! Oh. Shit. Škejte. Na vás mám resursů dost. Škoda konvenčních nábojů na vás. Jdi si plivat na sebe. Jdi si plivat na fotku Franca Ferdinanda! Které ty si šetřím? No to si píš, že si je šetřím. Tady bude určitě nějaký další absolutely retarded horde defense. Jste nenápadný. Tak. Krásný je, že z jinou zdou stagrnout, ale pěšáci ne. Tak, vajco za 3, 2, 1. Easy command. Tak vede tohle. Wow, cool. Tohle je velká místnost. Je možné, že toto bude místo pro El Tureto? Nevím, ale nejdřív se musíme vypořádat s overpowered facehuggerama, který nejsou zraněni tím, že na ně šlápnu. Ohaj! A v těchto těch momentech ta hra exceluje, protože to má lepší gameplay než všechny Aliens hry, co na PC jsou. Včetně AVP 2 a AVP 1, upřímně. Vím, že těch momentů tady za stolik není. Jako, není to prdel bojovat proti 400 Xenos na jednou, ale takhle hezky po jednom. Nechtejte, abych se vyjadřoval na, v obojích s lidma v těch Alien hrách. Úplně jak jsem říkal u Colonial Marines. Jako, nekupujete si Aliens hru, abyste stříleli po lidech. Levičko, kde máš vlasy? V tvým 10-minutovým timeoutu. Fakt, poslední věc, co chci za 10 minut jedno ráno slyšet, že nemám vlasy. Představ si, že mám v copu! You subhuman! A to, že vydrželi buckshot, to je druhá věc u těch facehuggerů. Debilně udělaný, extrémně debilně. Fudge. Asmongolchat, here we go. Jako můžem tady bojovat do nekonečné, I'll fucking do it again. The people are retarded. Ah, víte co? Fuck a you. Hodláte furt jako chodit v těch vlnách, já už nemám taky resources na to, abych s váma furt střílel. Pojda, turret navíc. I will use. Tohle safe. Kinda. Tohle je secret. Oh fuck. Oh fuck, oh fuck, oh fuck. Jak se odsaď dostanu?
Nechal jsem se nalákat na ape suit. Well, okay. Jak mi zbylo v kapse dvě věže. Just like the Lord of the Ring. Tamhle, dobrý. To nebylo úplně smart tohleto. Jenom podle místního nazvučení. No jo. A je tam spitter. Výborně, tak blame. What is hell? Fuck you! Ne, there's more. Spit on yourself, brother. Nevím, proč má ten spitter naboostovaný HPčka, literally I don't. Don't, ich verstehe nicht. Gut. Tak, nezvěte mi do ucha. Jo. Retreat! Corner campy! Jste jak Call of Duty hráči! Shame! Handlo! Eat dick! Oh! Dobře, nebude satchel? Plivat někam jinam. Jde to zase sem? Ah. Proč jsem to udělal? Proč jsem se nad tím nezamyslel nejdřív? Šáhnu na klávesu, která spouští věže. Deploy! A nejvtipnější je, že ještě stovka jich tady je. 150 dokonce. Komsí komsa. Tak věžičky, buďte loyal. Koukni. Dogo. Scraping the barrel, co se nábojů týče. Speaking of barrels, die. Shotgun. Kritický stav munice. Jo. Aj co? Au, co? Ňam. Taky big badaboom, že jo? Or not? Už je tady 70 lidí. No to ten crash internetu tomu úplně ty vole. My tady vyždímáme lidi úplně do nuly. V tomhle streamu. Je to moudré zmáčknout toto? Není! Jejt! Aha, víš, že už se nabijeme do smart gunu skrz ty syntetiky. Okej, zurück fein!
Okay, sneaky music. Proč? Cause they coming, yo! Oh lord, they coming! Myslím, jak mám strategicky po celý mapě rozházený turety. Ale moje konfidence v jejich zásahy je téměř nulová. Já nemám něco na dálku. Nemám. Turret empty. Já to bude na pravém křídle tady. Ale překlik. Šest, ty vole, teď jsem se nechal úplně nadrandit. Flame boy! Já běžím na špatnou stranu! This way! Je možná ne úplně this way. Jutany drone! Jo, Jutany drone mě zabil. Boty! Mach, něco zavřený! Aliens be rude, jo! Ok, tak jsme přežili další nájezd. Tady možná či možná neskončil. Nope. Ne všechny facehuggery, no pojď. Vyda. Zázračný úspěšný ke... Tak pojď zbude! Literally jsem ho zabila, hra to stejně neuznala, ty vole. To je tady jak trolling, fakt ty facehuggery. To je na trolení hráče. Xenocide. Jo, to je to pro... Yes, that's what we're doing, yes. Tak to všichni nemůžeme zbývat. Jo, oni se přičetli, tyhle cty. Dobře, no, takže 130 kusů ještě tady poflakuje. To je Pretorian? Ne, to je jenom Warrior. Aha, prostě takhle jdu a najednou se otevře kus mapy a dostanu jebu dozadu. Tady je exit. Ne, takže je tady more mercs, to jsem fakt potřeboval. No HPčko, Combat Synthetic! Myslím, že jsem už totálně ztracený. A tady budu corner campovat. Dobrý Synthetic zničenej. You have 1:16 until lift arrives. What lift? Jo, ten exitovej, aha. On to furt generuje nepřátelé, well I'm fucked. Must. Výborně. Dva smart guny. HPčko. Helift dead.
krávo, to je zase nehratelný. Drony, ty vole, mají stejný aimbot jako turety. Oni se tam konstantně spawnujou, to je v piči, já se nedostanu pryč odsaď. Ne, nedostanu, ty vole, to je tak debilně udělaný. Kolik jich je? To máš, že je smart gun. Díky. Lechová hubo. Heal. Ty vole! Vážně to mám no... Ty vole! Nejedl jsem tu... Ty vole! On nejde staggernout ten synthetic. Fucking typical. Jau! A nevidím ten dron. Extra safe. Yay. Já zkusím cheeky tactics. Jen heal nulo. A synthetic, plamenomet, synthetic, plamenomet. Pat z něho dron. Krásná pistole. Ty vole. Rovnej heal, ty vole, tohle to bude run and gun. Pro jednotlivý kusy HPček. Net minus HPček. Ah. 21 HPček. Spawner.
prdele. Dobře. Tam se děje nějaký bugalů. Jo, to je ten lift, který potřebuji. Jděte už do prdele třeba. No syntetici! Dva vedle sebe! Oh fuck. Výborně, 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 dej to sem, dej to sem. Jo, to jsme zapomněli, že vlastně ammo může vybouchnout v tomhle módu, ne v originálu, ale v tomhle módu. Jo. Farewell to Queens. Tak. Jeden by mohl říct, že jsem to číznul, protože jsem to proběh a dalo mi to nesmrtelnost, ale... I don't even care. Tady je jenom 40 kg, takže tohle je boss mapa. Jsem na konci, yes. Mám takový tušení, že ta boss stůra, kterou zabili ty korporáti na konci, byl ten human hybrid. Z Resurrectionu, ale je to jenom teorie. Takže, tady si nabereme všechno potřebné. Poctivě. Pistoli nabít, brokna je nabitá, pulse rifle nabitá, plamen nabitej, smart gun dobít. Sečlu je málo. A tohle si užijeme za odměnu. Třeba to bude mít i nějaký zajímavý mechaniky. Ale jelikož je tady Queens jako v množném čísle, tak v tom spíš vidím, že budu bojovat s víc než jednou královnou na jednou. Jole, jedna hodina ráno, jsem nečekal, že to bude takhle dlouho trvat, sakra! Bliaď! Co dělá tohle? Nemačka tu furt. Mačkni to. Tamhle jedna. Jenom jedna? Tomu hardly věřím. Bum, zmrdy. Jo, tohle budu muset trpět tady. Jenom jedna? I sense of fuckery. Jedna královna 39 vajec. Počet právě zní, řekněme, podezřele. Ve svině. Neberu ty bursteři. Prostě. Kyselia mě zabila. Oni jak na mě naskáčou ty brsteři, ty vole, tak ach jo. Ne, bych přímo po ní, po svini. Naučíme je trochu o circle strafingu. Já jsem se zaseknu vozeď. Next. They didn't use any flamethrower. Chutná ti to, ty svině. A už stagruje. Tohle byl nějaký trik, tadle chcípne a stane se něco very bad. Tak, dead. Ok, plus 5 Xenos, varioři se naspávnovali, dobře. Les Peter. F6. Ještě, že mi Wayland Yutani na dálku nemůže vypnout zbraně. Ty vole, všeho, kdyby to používalo signální systém, to by bylo. Ty vole. Ta biometrický skener. Jak to se otevřelo? Alright! To říkal, že nebude jenom jedna.
je ten pravý problém. A já musím použít El Trico na to, abych chytil, protože tahle hra... Jo, chápu. Tenhle level mi neposkytne dost nábojů. Neposkytne dost nábojů, abych je zabil všechny. Já jim musím natáhnout sem a PUŠ! Perkele satana! Víte, tyhle sekvence nejsou skriptované, takže to musím udělat poctivě, tak. Pojď. A PUŠ. Dobře. Dva. Šetříme čas. Bu. Pojď sem, tak. Yes. Ještě. Nemotvírej. Well. Rob, proč? Bejt. Au. Pojď na rýmač, svině. Burn! Kolik to chce? Zase tyhle zrada hry. To je tak debilně nefér. Tak to teda nevím, jak to mám zabít takhle debilně. Oh, look. Another one. Colonial Marine Armor a exploze instantní, protože ta píča vyskočila. Výborný. Jako tohle je extrémně nudný. Kolik jich to na mě naháže najednou? Yes. Jasně, skoro mě instakilník pizda. Jau! Tak a hoř. Wow! Literálně jsem tady uzavřenej. Mhm. How the fuck am I supposed to play this? Smart gun, 2 tromily. Jo, tohle vypadá fér. Ty vole, ale...
Co mi do toho ani nenaběhnou? Ah, jedna je down. F6. I guess. Au, ještě mi tady chyběli debílové. Myslím, že jsem našel ultimátní exploit. Tak. To všechny uvařený? Jo, vypadá to, že jo. Did I win? Korporáti útočej. Tohle je hardly fair. Tohle není ani nefair, tohle je just stupid. A já nemám... Oh. Nemám žádný satchel charge, já jsem mi vyházela. No. To je ale výborná situace. Dělá tohle. Instakill, nazdar, sice dá peček je nic, ale polip si prdel hro. Vyskočím dolů. Ne. Codename Outbreak Venom je šajze. Není dobrá hra, je to bugfest. Pamatuju, když to bylo čerstvý. Jde nám zápeček. Ty jo, oni mají hitscan a já ne, tak co já mám se třeba pojebat? Ne! Co? Ty vole. To já jsem bezradný úplně. Já budu kill farmit. Ona je šance, že z nich dropnou HPčka. Kolik? 38 ze 78. No já nespočítám, ty vole, kolik tady bylo vajca, královny, všechno. Please let it stop.
Ne, stihne mě prostě trefit. Ale byl v něm netkit. Vidím exit, vidím exit. Pryč, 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 pryč! Cože? To nefunguje. Nemůžu vylíst na exit. Wow. Exit! Gib! Zerník jsem měl použít. Mercenary proposes. We know that the company did what the company did. How they abandoned you, I tried to kill you, comrade. You killed many of my men, and now I know I have a decision to make. Having your skills at my disposal will go a long way towards earning your right to remain alive. What say you? Weigh your weapons, come aboard and embrace your new life of adventure. Takže se doslova přidám k žoldákům, jako ex Wayland Yutani, jo? Refuse to continue. Thanks for playing! Chestburster. Egg. A, jasně, hrajeme Dooma, takže máme prezentaci. Nepřátel na konci. Facehugger. Die. Drone. No. Kdo vyhraje, drone? Nebo aliens na zemi? Aliens. Next. Kolonista. Oh no! Piu! Piu, piu, piu! Jo, vyhrál. Vyhraje. Zabije Facehuggera. Vyhrál, zabilo. Next. Mercenary. I'ma get you. Next. Yutani operety. Oni jsou proti sobě hajzlové, jo? Combat Synthetic, ano. Pěkný hajzl. Xenomorph Dog. Doggy! Neboli Runner. A, infighting. Wayland Yutani wins. Xeno Warrior. Bez šance. Dead. Xeno Spitter. Crunch. Predátor. A byli tady přece jenom. Ten je vykucha. Řekněte, že jsou se syntetikem na stejném týmu. Takže by to byl ten boss, ty vole, na konci toho předchozího levelu? Elder Predátor, OK, tak to určitě ne, tyhle dva tady nebyly. Xenomorph Queen. Everybody's dead now. To oni proti sobě nepůjdou. Evidentně ne. A to bylo všechno. Jo, tak to byl Predátor na konci toho levelu minulýho. Well. A pozor. When all else fails, scream. And the beast will hear and come for you. It will not hate you, no. It is incapable of that. The creature must do what it does. It is what it is. Without conscience and guided only by instinct, scream, let it find you. In the end, it always will. But in space... Proč mají hlášky z filmu? Suddenly Doom 2 Monsters. Tak asi je odklikám jenom tak jako chillově. Stejně bude něco extra na konci, pravděpodobně ne. Our hero. Brr. Ah. Let's run!
Okej. Okay, humans, je půl druhý ráno, zbylo vás tady 66, for metal, a tohle bylo Aliens Eradication. Až na ty kicksy v obtížnosti a level designu je to nejlepší first person Aliens experience, co na PC je, neironicky. Možná nehrajte na druhou nejtěžší obtížnost jako já. A bude se vás moc vajec a prostě penisácký level design, prostě it's dickish. Každopádně good night a v podstatě good morning.